Tady je nějaká kategorie. A další nějaký veliký obludy. Daniel Todd. Horacio Salvatore. Competitor number 57 from the Czech Republic, Petr Vaniš. Čtvrtej, spočítej ti spine. Ty tam přistali, takže čtvrtej. Third place goes to competitor number 68 from Norway, Charlie Bo. Nechali to v Maďarsku. Second place goes to competitor